Tak slavnostní otevření nové dámské latríny. Vidíme tady hlavní vedoucí tábora s králem. Tak můžete. 2, 1, teď. Jubí! Odhalte to. No krása. Pojďte dál. Hnedka odzkoušíme. Jdeme na exkurzi. Co vidíme? Ano, krásný patikovaný závěs. Doprava prkénko. Zkusíme nazvednout prkénko. Ano, díra. To je něco. Dobrý. Mě tam taky, já už chci. Pavle, hlavně to prkínko nepočůrej. Ano, Pavel. A za závěs jde Pro první Pavla zájemce. to není určený. Tady trošku. Je to takhle. Wow. Ale prosím tě, ne Pavle. Ano, Budeš tam i pan král, pane králi, schvalujete to? Prohlašujete to za otevřené? To je architekt. Milí architekte, tímto bychom ti rádi předali dar v podobě erbu. Letního papíru, prostě dokonalý, úžasný a naše latrína je skvělá a moc rádi na ní budeme chodit. Že, Peťuš? Ano, moc rádi. Že, Pavle, na ní budeš taky rád. Ano.